Představte si, že chcete popsat květ violky pomocí květního diagramu. Diagram můžete nakreslit ručně, můžete ho skopírovat z nějaké publikace, nebo můžete využít generátoru květních diagramů, který vznikl jako součást bakalářské práce na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a snaží se koncepty květních diagramů a květních vzorců pojmout za použití současné technologie. Jak ovšem tento generátor ovládat a jak diagram vytvořit? Ideální je začít zadáním květního vzorce, který programu rychle předá základní informace o květu. Květní vzorec violky vypadá takto. Do programu se zadává bez znaku pro souměrnost, takže K5, C5, A5, G v závorce 3. Do formuláře je možné zadat i polohu semeníku, ale ne podtržením, to by nebylo možné, nýbrž zadáním dalšího znaku. V případě svrchního semeníku je to podtržítko, v případě spodního semeníku je to střížka. Ne všechny informace jdou ovšem předat květním vzorcem a k dokončení diagramu slouží formulář. Do diagramu přidám listen, mateřský stonek, listence, změním tvar kališních lístků, přidám do semeníku vajíčka, změním placentaci neboli umístění vajíček na parietální a změním tvar toho semeníku, správně ho otočím a ještě upravím tvar tyčinek. To ovšem není všechno, ještě je potřeba obsáhnout takzvanou prefloraci neboli vzájemné postavení součástí květních obalů, neboli to, jak se ty obaly překrývají, jak jsou orientované vedle sebe. Můžu zadat ke kalichu číslo 13 a pak ještě chci tento lístek, který je nad dvěma sousedními z obou stran, přesunout nahoru, takže provedu rotaci. U koruny bude vyhovovat číslo 3 a lístek, který je naopak pod dvěma sousedními z obou stran, posunu dolů. Zmenším mezery mezi těmi jednotlivými lístky, aby to vzájemné postavení lépe vynikalo, takže minus 1,5. Desetinná čísla se zadávají s tečkou. A ještě zdůrazním jaksi prostorové poměry mezi těmi korunními lístky pomocí zadání písmenka Z. A kališní lístky se mi tou úpravou jejich postavení zmenšily, ale já je můžu zmenšit méně pomocí zadání písmena M, nebo je nemusím nechávat zmenšovat vůbec tím, že tam zadám písmeno N. Lepší možná byly málo zmenšené. Toto je asi maximum, kterého lze dosáhnout v samotném prostoru toho generátoru. Výhodou generátoru ovšem je, že ten vytvořený diagram je ve vektorové grafice, to znamená, jsou popsané jednotlivé tvary jeho součástí a tak jde snadno upravovat. Například ve vektorovém editoru Inkscape. Stačí tedy uložit ten diagram, otevřít ho v příslušném programu a když se podíváme na originál, tak zjistíme, že je ještě potřeba tyčinkám přidat blanité výrůstky, že je potřeba spodním dvěma tyčinkám přidat nektária a že je potřeba spodní korunní lístek přeměnit v ostruhu, což činí ten květ zygomorfním neboli souměrným. Tyčinky jdou upravit velmi snadno, neboť ty tyčinky v diagramu jsou jenom kopií, klonem jedné vzorové tyčinky. Když tuto vzorovou tyčinku například obarvím na žluto, změní se všechny. Já tam přidám ten výrůstek, jenom vejdu do skupiny, kde se nachází ta tyčinka, zakreslím tam příslušný útvar
rázem uvidím, že všechny ty činky začnou vypadat tak, jak potřebuji. Změnit ten spodní korunní lístek je stejně tak snadné. Stačí rozpojit skupinu těch korunních lístků, smazat lístek nevyhovujícího tvaru, udělat si tam prostor, co se týče lístků kališních. A jednoduše si tam zakreslit korunní lístek, který vypadá tak, jak se patří. Kdybych si s těmito dodatečnými úpravami diagramu ještě více hrál a ještě více to dolaďoval, mohl bych dosáhnout něčeho takového. Květní diagram se nachází sice ve vektorovém formátu, ale v tomto editoru jde i vyexportovat, takže se stane klasickou bitmapou, která jde pak použít ve všech možných programech.